No žijej. Umí. Buď rád, že nemá žáru v botech jak my. My jsme ho projeli. Podplný, moši. My jsme ho projeli. Tady. Úplně volně. Na co pan čumí, jeden. Tyvo, tady by zůstalo za to chvilku zůstane dívat. Hrozně to dělej samé. Pojď. Rozjeď to. Ježišmarja! Škoda! Ty jsi hladaka! Tak. Ale je lepší sůj. No tak to bylo brzo. A zahodil ho úplně, tyjo, ještě to kolo bude čistý.